Vážení diváci, vítám vás u dalšího vysílání naší televize. V úvodní reportáži se dozvíte, o čem jednali při svém pondělním zasedání tachovští zastupitelé. Pozveme vás také na novou výstavu na zámku, kterou tvoří panenky v háčkovaných kostýmech ze známých pohádek a filmů. Ve sportovní části se věnujeme turnaji Chodovar Cup, který organizoval hokejový klub Tachov.